pracujete? A proč máte kuklu? Zlobí se na nás naše planeta, my ještě nevíme, co je to odveta. Zlobí se na nás čím dál tím víc, začíná tady být globální hit. Dřív než nás přikryje peřinou lávy, sobě Do prčic, utekla nám do tady, tak blbě parkuje. Ježiši. To byla moje motorka. Neměl jste si tu koloběžku tak blbě parkovat. Nejdřív byste musela zavolat majitele. Vy jste nějaký chytrý jako Polda. Teď já jsem Polda. Jdu na tu koloběžku, když se mnou půjdete na koncert. Gangnam Style. Gangnam Style. Open Gangnam Style. Jak jste se vlastně mohl dostat? Je, a to jak postupujete s tím panem Toma? No dobře, je tam mě, kdo chce Opa Gangnam Style, Opa Gangnam Style, Opa Gangnam Style, dobře, pojďte. Už o tom víš, co? Že ten brácha Toma je mrtvý. Společně se byla s ním na koncertě. Zavolali jsme vás sem proto, protože jste ve poslední na tom večírku. Mě to mrzí, možná. Nicméně bychom chtěli vědět, jestli jste tam někoho po vás ještě neviděl. A víte, že ano? Pojďte. Tak to se je. Ano? Cože? Kluci, to je to auto, proč nás Zasovala. Kluci! Musíte se zákalouska. To moje dvojče! Jak jsi slyšel, že se teda to já? Našla na místě činu, kde jste zabil tu rokovou hvězdu pistoli, tak tady byly vaše otisky. Policie, všechny auto sem! Hřebl nakonec nalezl umělníka, ale ne živý. Skočil do labe. Open Gangnam Style. Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적
매력적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 선어해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해 그런 선어해 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 갈 때까지 가볼까 오빤 강남스타일 강남스타일